Začínají další typy ptáka loskutáka, u kterých vás srdečně vítám. Vaření je dneska in a trendy, ale kromě znalostí a kvalitních surovin potřebujete také kvalitní nádobí, aby vás těšilo. A právě takové nám dneska přinesl ukázat pan Petr Vaněček. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Představte nám sadu nádobí, kterou máte sebou. Rád bych vám tady dneska představil nádobí společnosti Flonal, které v České republice prodáváme v nákupní galerii značkovenádobí.eu. V čem je toto nádobí specifické? Specifické je především v konstrukci těla nádobí jako takové, která je silnostěnná, má více jak 6 mm tloušťku, to znamená, je to masivní pánev, těžká, která ale díky konstrukci a díky materiálu, ze kterého je vyrobena, je perfektně vodivá. To znamená, rychle se zahřívá, perfektně vede a drží teplo. Z jakého materiálu je vyroben? Je to slitina hliníku. A ten povrch, ten je takový zvláštně strukturovaný. Jaké má výhody? Ano, je to moderní povrch, v podstatě třívrství nepřilnavý povlak s takzvaným vnitřním vystužením částečkami keramiky. Tyto částečky díky tomu, že jsou tvrdé a odolné, perfektně ten povrch zušlechťují, takže vy nejenom, že vaříte zdravě bez nutnosti použití tuku, ale zároveň můžete používat i nástroje typu kovových obraceček a tak dále. Opravdu? Ano. To není úplně obvyklé. Není to úplně obvyklé, tady je to právě díky tomu vnitřnímu vystužení těch pánví. To znamená, že ani nožem nepoškodím ten povrch? Ostrým nožem samozřejmě povrch poškodíte. Nicméně, i když ho opticky poškodíte, ten povrch rozřežete, tak zůstanou veškeré užitné a funkční vlastnosti té pánve zachovány. To znamená, jídlo se vám tam nebude připalovat, nezačne se pánev loupat, jenom tam budete mít ten optický defekt. Já se dívám, že i ta držátka těch pánví jsou trošičku neobvyklá. Jsou neobvyklá v tom, že jsou odnímatelná. Jo? To znamená, takovýmto jednoduchým pohybem držadlo odendáte a stejně jednoduchým pohybem ho nasadíte. To znamená, výrazně jednodušší skladování, nezabírá to tolik místa, navíc můžete pánev díky tomu použít i v troubě. Tady vidíte v podstatě tepelný můstek, který garantuje to, že při přenosu tepla od té nádoby vám nikdy nedojde až do rukojetí. To znamená, rukojeť budete mít vždycky studenou za každých okolností. Z jakých variant nádobí můžeme vybírat? Jak vidíte, tady je tady široká škála pánví, hrnců, rendlíků a dalších specifických rozměrů. U tohoto grilovacího tácu bych se rád zastavil, že to je specifika značky Flonal. Když se podíváte, z jedné strany je to grilovací pánev. Ano, s těmi klasickými vroubky, které všichni známe. Přesně tak, s klasickými vroubky. A z druhé strany je to tác, který jde použít třeba na pečení pici. Takže vložíte do trouby, odendáte rukojeť, která se odendává takovýmto jednoduchým pohybem. Aha. Zase potom nandáte, vyndáte. A je to. A je to. Petře, když už jsme u toho grilování, vy jste nám sem přinesl ukázat ještě jeden zajímavý produkt, a to jsou grilovací sáčky. Ten pojem grilovací sáček je možná trošku zavádějící. Nicméně jedná se o ochranu kontaktních spotřebičů, ať už jsou to kontaktní grily, toastery, sendvičovače, před výtokem v podstatě potraviny, které v tom sáčku jako takovém připravujete. To znamená, bráníte a ochraňujete sendvičovač nebo toaster, případně kontaktní grill od těch připálenin, které se na tom standardně dělají. A potom hlavně máte kontaktní grill naprosto čistý, nemusíte ho čistit po použití. Jakým způsobem se sáčky používají? Sáčky se používají naprosto standardně. Když se podíváte, v balení jsou 2 kusy sáčků, které v podstatě jsou spájeny, takže tvoří homogenní celek. Vložíte do toho, dejme tomu 2 toasty, standardně dáte do toasteru a toastujete jako normálně bez sáčku. Rozdíl je v tom, že po ukončení toastování toaster otevřete, potravinu ze sáčku vysypete na talíř a máte čistý toaster, čisté všechno. Můžeme sáčky používat opakovaně? Ano, můžete. Sáčky se pouze obrátí a vymíjí pod tekoucí vodou a při slušném zacházení vydrží desítky opakování. Ještě mě zajímalo, nemůžou ovlivnit chuť potraviny, kterou připravují v toustovači? Nemůžou, sáčky jsou naprosto inertní, jsou ze stejného materiálu, jenom jiné formulace, jako je tady na těch nepřilnavých pánvích, takže v podstatě nepřenáší se jakékoliv pachy a chutě z potravin. Skvěle. Petře, na závěr mě ještě zajímá, kde tyto výrobky můžu sehnat a za jaké ceny? Všechny tyto produkty můžete koupit v nákupní galerii značkovenádobí.eu. V současné době tam probíhá akce, kdy na celý sortiment značky Flonal poskytujeme 10% slevu.
a přímo tato pánev o průměru 28 cm, výšce 6 cm pořídíte za 1118 korun. A grilovací sáčky pořídíte za cenu 159 korun. Petře, já vám moc krát děkuji za rozhovor a za skvělé tipy na vaření. Taky vám děkuji. Naschledanou. Naschledanou.